Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravila sketch, jak youtubeři přichází k nápadu na video. Tak si to užijte. Tak mohla bych si něco dát a pak musím vymyslet to video. Máme tu nákupku. Herní. Můžu natočit ochutnávky různých sladkostí. Jo! No jo, ale já nemám tolik sladkostí. Tak se kouknu ještě jinde. Mám tu křupky. Chipsy. Myslíte tyčinku? Mám to. Video je hotovo.